Cílem soukromých médií je vždy zisk, kdežto cílem veřejnoprávních médií musí být podpora demokratického politického života naší společnosti. Žádná veřejnoprávní televize není bezchybná. Každý novinář má nějaký názor a my s ním ale souhlasit vůbec nemusíme. Můžeme dokonce polemizovat i s veřejnoprávní televizí, což považuji za velmi zdravé. Ale jsme si jisti díky tomu, že ta televize je veřejnoprávní, že za ní nestojí žádný komerční zájem nějakého majitele. Nestrannost, kterou si někdo představuje, jakože dáme, jak se to říká, 5 minut Hitlerovi a 5 minut Židovi, není žádná nestrannost. Skutečná nestrannost totiž vždycky musí být hodnotově opřená. Potřebujeme veřejnoprávní média, která hájí veřejný zájem. A veřejnoprávní média by tedy měly mít hodnoty, které podporují demokratické zřízení v naší zemi.